Zdravím vás, milé ryby, a vítám vás u vaší karetní predikce na měsíc prosinec 2020. V tomto karetním výkladu jsem se zaměřila na to, jaké se budou projevovat energie v životech zrozenců ve znamení ryb v měsíci prosinci 2020. Vaší ústřední kartou v hlavním tarotovém výkladu je šestka pohárů. Poháry symbolizují naše emoce, pocity a šestka ukazuje na energie, které jste mohli prožívat někdy v minulosti a bylo vám v nich velmi příjemně. Jsou to pocity například z vašeho dětství, kdy jste se cítili v bezpečí a cítili jste tam naplnění, cítili jste tam radost, cítili jste tam jakýsi vnitřní klid, by se dalo říct. A právě je možné, že hodně z vás vnímalo to dětství tak, že to pro vás byl nejkrásnější úsek ve vašem životě. Jenomže ono to dětství v podstatě je o tom, že když je člověk dítětem, tak ještě nenese za svůj život tolik zodpovědnosti. Zkrátka ta zodpovědnost je více na těch vašich rodičích. Ale tady ta karta vyloženě vyzývá k tomu, abyste dávali pozor na to, a nesnažili se sklouzávat do nějakých starých vzorců chování, které už nebudou nadále podporovány. Na nevědomé úrovni máte tady kartu pětku pentaklů. Pentakly ukazují na hmotnou úroveň, ukazují na finanční stránku života, hmotné zabezpečení, jakési jistoty, co se materiálna týče. A pětka je vlastně karta, které se někdy říká karta chudoby. Je to takový vyzývatel, když to nazvu, který vlastně vás nabádá k tomu, abyste byli velmi opatrní a nestratili propojení s tím hlavním zdrojem vesmíru. Na té kartě je v podstatě takové hodně nehostinné prostředí. Je tam samý sníh, led, je tam zkrátka vidět, úplně z toho na člověka dýchá ta zima a to nevlídno. A je tam vidět takový strom, na kterém visí pět pentaklů. A v popředí, to je zajímavé, tam je sněženka. Sněženka se označuje jako posel jara. A ta sněženka potřebovala v sobě nalézt hodně odvahy k tomu, aby v tak nehostinném prostředí vyrostla a vykvetla. Ale protože ta sněženka je právě propojená s tím hlavním zdrojem ve vesmíru, tak se jí to podařilo. A po vás se chce, abyste více důvěřovali tomu vyššímu božskému principu, abyste se propojovali s tím hlavním zdrojem ve vesmíru, myslím hojnosti ve vesmíru, protože ta hojnost je neomezená. A vy možná máte tendence sklouzávat k nějakým starým programům, že vlastně věříte tomu, co je tady na zemi takzvaně zavedeno lidmi. Jsou to různé zákony, příkazy, zákazy, nařízení. Ale kdybyste si uvědomili, že toto všechno je vlastně principově na nižší úrovni a že vlastně to podléhá tomu nejvyššímu božskému principu a tomu zákonu přitažlivosti, tak by vám došlo, že vlastně vaším úkolem je skutečně propojovat se s tím vesmírem, s tím zdrojem v tom vesmíru. Vlastně čemu dáváte pozornost a čemu věříte, to vás potom ovládá.
Takže pokud budete věřit tomu pozemskému, tak vás to doslova sešrotuje. Ale pokud budete věřit tomu božskému, tomu principu, který je navíc ukotven v každém z nás, ten princip my v sobě máme jako božskou jiskru, tak vlastně se dokážete odpoutat od těch starých nefunkčních programů, dokážete se odpoutat a ten svůj život si vybudujete už na lepších, kvalitnějších základech. Na vnější úrovni tady máte kartu s názvem Císař. Správný císař by měl mít jakousi správnou sebedisciplínu. Měl by být velmi zodpovědný za svoje skutky a za svoje rozhodování, protože je to vlastně už dospělý člověk. A takový císař je navíc ještě vládcem, to znamená, že spravuje nějaké území, kterému vlastně vládne, kde panuje. Důležité je, aby byl správným císařem. To znamená, že bude skutečně odpovědný za svoje skutky a rozhodnutí a nebude kázat vodu a pít u toho víno. Protože v případě, že by to tak bylo, tak by docházelo ke zneužívání moci. A já tady u některých z vás, milé ryby, vidím, že se můžete potýkat právě s tímto nevyřešeným modelem chování nebo jakýmsi programem, který vás ovládá svým způsobem, že můžete podléhat příliš mnoho nějakým autoritám, které ovšem nejsou zdravými autoritami. Takže pro některé mám tuto informaci, abyste si na toto dávali pozor, komu a čemu věříte. Protože v případě, že věříte nesprávné autoritě víc než sami sobě, tak té autoritě předáváte automaticky nad sebou moc. Tak, to, co máte pochopit, tak tady máte desítku holí. Holé jsou o naší energii, vitalitě, jsou to energie naší vůle, mohou to být také energie duchovních darů. A desítka konkrétně ukazuje na jakési přetížení. Je to vlastně takové břemeno, které vy si sebou někteří vláčíte, tím, že přebíráte zodpovědnost za někoho sami na sebe. Tady je důležité, abyste si uvědomili, že ta zodpovědnost vám nenáleží a odložili všechna břemena, která vám vlastně způsobují jisté zastavení ve vašem životě. Pokud tak neučiníte, budete zastaveni. Mám tady tu informaci. Ještě mi sem jde informace jenom pro specifickou skupinku ryb, že byste si měli dovolit odpočívat, protože vám hrozí, že vlastně se vyčerpáte natolik, že nebudete mít už na ostatní věci sílu, nebudete mít hlavně sílu na to, abyste zvládli svůj vlastní život. V případě, že vy vlastně v uvozovkách sloužíte někomu na úkor sebe, tak vám hrozí to, že se to začne projevovat ve vašem zdravotním stavu velice negativně, takže na to pozor. Finální karta je tady Viselec, což je karta stagnace. Karta Viselec zobrazuje nějakého muže, který visí za nohu na vysokém stromě, dolů hlavou. Z kapsy mu trčí měšec a z něho se vysýpají pentakly, čili ty mince. A to je vlastně symbolika toho, že ztrácíte pevnou půdu pod nohama. Vaším úkolem je otočit se a postavit na vlastní nohy, čili dívat se na věci, situace a problémy z jiného úhlu pohledu. To je váš úkol. Dívat se na něco, co řešíte, z jiného úhlu pohledu.
Ta stagnace vlastně může představovat zastavení jednak ve vaší práci, ale jednak také ve vašem životě, kdy tam hrozí třeba úraz nebo nějaké nebezpečí. Dávejte si na to pozor. Tak, tady na další výklad, když půjdeme, tak ten je z ošozen tarotu a ukazuje na hlubší vhled do situace nebo problému. Já jsem se zeptala karet na to, jak máte správně uchopit a zpracovat příchozí energie v měsíci prosinci. A vyšly mě tady zajímavé karty. Ústřední karta je úder blesku. To je vlastně zboření všech omezení a všech starých programů a struktur, které už vám neslouží v tom životě. Naopak představují pro vás jakousi zátěž a blokují vám ten život a blokují vám nové příchozí energie, myslím tím kvalitní energie, které by ten váš život posunuli někam dál. Je tady důležité, abyste se zbavili všeho, co už vám v životě neslouží. A abyste se hlavně na tu destrukci nedívali způsobem, že vám to ubližuje, ale naopak dívejte se na to tak, jako když ten fénix povstává z popela, že se zrodí něco lepšího a kvalitnějšího. Něco, co vás opravdu posune do vyšších vibrací. A ten váš život už nebude plný utrpení a zátěží, ale naopak bude odlehčený a vlastně vy se díky tomu dokážete odpoutat tady od toho všeho negativního a začnete žít nový, lepší, kvalitnější život. Na nevědomé úrovni vám vyšla karta samota. Samota ukazuje na nevědomí z toho důvodu, že vlastně vy si to nechcete připustit, nebo to nechcete vidět, nebo to odmítáte vidět, protože tam třeba cítíte nutnost přijetí zodpovědnosti za svoje skutky a rozhodování. Ale samota je důležitá k tomu, nedívejte se na to jako na negativní stav, je důležitá k tomu, abyste našli sami sebe, protože jedině když jste o samotě a když svým způsobem se malinko vzdálíte od té společnosti a začnete se soustředit sami na sebe, na to svoje nitro, tak jedině tak můžete nalézt řešení, a to nejlepší, nejkvalitnější řešení svých problémů a svých situací. Právě o samotě lidé nalézají a nacházejí takové ty nejlepší varianty řešení. Protože kdybyste byli v té společnosti, tak byste na to možná ani nepřišli. Co je důležité pro některé jedince, tak je tu vzkaz, abyste si kladli otázky typu, kdo jste, proč tady jste, jaký je váš úkol v tom životě. A nebojte se, vy ty odpovědi dostanete. A v případě, že vám ty odpovědi nepřichází, tak nebojte se zavolat si vyšší světelné bytosti na pomoc. Ve vědomé úrovni máte kartu s názvem morálka. Morálka představuje zkostnatělé myšlenky a takové ty myšlenkové vzorce, které vás utvrzují v nějakém přesvědčení. Ale je to svým způsobem pro vás vězení. Tady je důležité, abyste opravdu odsekali všechny zhnilé pahýly od těch zdravých kořenů, obrazně řečeno, a abyste si dovolili začít žít nový život. Vlastně když zrušíte to vaše vězení, které si vytváříte těmi zásadami a omezeními, tak vy se dostáváte ke svobodě a ta svoboda je důležitá. Co máte pochopit, je tady karta s názvem zralost. A zralost ukazuje na energii jakéhosi dozrání. Myslím tím, že dozrál čas pro něco, abyste se pustili a šli svojí vlastní cestou. A vy se vlastně máte pustit těch negativních vzorců chování
a těch programů, které vás vlastně omezují a brzdí v tom vašem životě, abyste mohli jít svojí vlastní cestou, abyste šli po cestě, která je určena jenom pro tu vaši duši. To, co tady ještě navíc vnímám, je to, že je nutné převzít zodpovědnost za svoje skutky a rozhodování a takzvaně dospět, vnitřně dospět. Ale už opravdu dozrál ten správný čas. Finální karta, která vám tady vyšla, tak je tady a teď a ukazuje vlastně na přítomný okamžik. Je to o tom, abyste se nezabývali tím, co bylo, ani tím, co bude, ale soustředili se na ten přítomný okamžik, protože jedině tady a teď vy dokážete vyléčit minulost a nastavit si novou a lepší budoucnost. A to uděláte hlavně na základě toho, že začnete rušit karmické programy ve svých rodových liniích a že se začnete soustředit opravdu více sami na svůj vlastní život. Mám zkušenosti se svými klienty, že když jim řeknu, jakým způsobem mají očišťovat rodové linie, tak oni mají vždy takovou námitku, jakože já jsem myslel, že to uděláte vy. Ne, já za nikoho nic dělat nebudu, protože mě nepřísluší zodpovědnost za to, co oni mají ve svém karmickém zápisu. V podstatě ten člověk dokáže díky jistému návodu, který já mu předám, vyčistit svoje rodové linie sám. A skutečně jde to, ale vyžaduje to trpělivost a vyžaduje to jistou dávku odvahy a vůle. Toť vše. Takže, milé rybičky, toto by bylo pro vás všechno. Věřím, že v obou těchto výkladech mnozí z vás naleznete řešení svojí současné situace a že tyto přínosné informace také dobře zúročíte ve vašem životě. Výklady karet provádím výhradně intuitivně. Tento výklad je obecný a rozhodně není tak podrobný a přesný, jako je výklad pro jednotlivce. Výklady karet dělám převážně online po telefonu. Pokud jste ze Slovenska a nebo bydlíte někde jinde v zahraničí, tak po Skypeu, anebo si můžeme zavolat přes Facebook. Každému ze svých klientů výklad karet nahrávám na diktafon ve formátu MP3, aby si mohli zpětně všechno poslechnout. Je to proto, že člověk si většinou při samotném výkladu nepamatuje klíčová doporučení a cenné informace, které ode mě uslyší. Proto poskytuji svým klientům tento bonus, který je zdarma. Individuální karetní hodinový výklad zahrnuje také osobní poradenství a podrobný návod na to, jakým způsobem je vhodné u každého jednotlivce vyčistit karmické bloky. Tento návod dostane každý klient jako nahrávku ve formátu MP3 společně s karetním výkladem. Pro zájemce mám informaci, že dárkové poukazy vystavené na jméno jsou celoročně v prodeji. A částka, na kterou je tento dárkový poukaz vystaven, se může měnit. Podle přání zákazníka. Podrobnější informace naleznete na mých webových stránkách www.harmonizace-caker.cz a nebo www.lecivé-obrazy.cz v hlavním menu, v nabídce poradenství a v sekci karmické výklady karet. Ceny za ostatní produkty a služby naleznete v hlavním menu v ceníku. Objednávky mi posílejte prosím výhradně na e-mail harmonizace-caker@seznam.cz, protože ani Facebook, ani Messenger nejsou oficiální a naším státem uznanou obchodně právní formou. Komu způsob mého vykládání nerezonuje, pak mám pro tyto lidi doporučení, aby si našli jiný YouTube kanál, jehož obsah bude plně v souladu s jejich chápáním a vnímáním
a ušetřili si tak zbytečné vypisování podivných komentářů dole pod mými videonahrávkami. Děkuji za pochopení. A na závěr bych vám všem moc ráda poděkovala za vaši pozornost, za vaše lajky, reakce, interakce, e-maily, objednávky, doporučení, za vaše recenze, také určitě za odběry tohoto YouTube kanálu. A v případě, že se vám i tato videonahrávka líbila, nezapomeňte dát like. A pokud ještě neodebíráte tento YouTube kanál, nezapomeňte přidat také jeho odběr. Budu se na vás opět těšit u dalších svých výkladů a predikcí tarotových a nebo doplňkových karet naslyšenou. Přeji vám krásný advent, klid a pohodu nejen ve vánočním čase a věřím, že se spolu ve zdraví setkáme v novém roce 2021 zase. S láskou a úctou, Jana Arkana.